Tak čau, dneska bych vám chtěl ukázat jedno videjko, který se týká Dylanu XL650. Máme tady case feeder, který jsem na Dylana nastavil. Všichni říkají elektrický podavač, že je super, já tomu věřím, je super. Ale když prostě chcete nějakou levnější alternativu, tak si můžete pomoct tady tím 6trubicovým case feederem. Já jsem na to udělal takovou vychytávku, že jsem na něj prostě nalepil takovýhle lavor. Jsem vyřízl, nalepil, který stojí 30 Kč a poslouží vám úplně suprově, že to tam nemusíte dávat po jednom, protože když to tam dáváte po jednom, tak to zabere hrozně moc času a potom se tohle vůbec nevyplatí. Takže do toho lavoru nasypeme nábojnice a takhle. Jenom stačí takhle trošku prohňácat v tom lavoru a oni se vám tam sami srovnají, protože tam k tomu není nic potřeba. Ona, jak ta nábojnice je ze spoda těžší, tak tam sama padá, sama se krásně rovná, nestane se, že by se přetočila. Takže určitě ten, kdo chce levnější variantu za case feeder, který stojí 1500 Kč, takže k tomu si takhle vyřízne a nalepí tamnou pistolí takovýhle nějaký lavorek nebo nějakou dozu, tak mu to úplně krásně udělá službu a může mít levnější alternativu. Takže to se týká Dylanu a takový menší vychytávky. Ahoj.